Dobrý den, já vás vítám na dnešním zasedání zastupitelstva. Jenom formálně je právě přítomno... Pane tajemníku, pomožte mi to sečíst. 11? 12 zastupitelů z 15, takže jsme usnášení schopni. Omluven pan Francek, paní Hrubá a pan Dostal pravděpodobně dorazí. Já bych vás nechala formálně jenom schválit, že máme mít oficiálně zastupitelstvo ve Špejcharu. Přesunuli jsme se zhruba o 10 metrů ven, kvůli tomu, aby jsme nemuseli mít roušky. Nicméně vás požádám, abyste rukou vyjádřili souhlas tím, že nemáte nic proti tomu, že budeme na náměstí. Děkuji. Poprosím vás, dostali jste program a důvodové zprávy včas, nicméně minulý pátek ještě jste dostali žádost o doplnění programu o 2 body, čili dám návrh na pořízení změny územního plánu parcelní číslo 1401/2 je do zařazení změnu, které došlo, a zároveň výkup pozemku pod komunikací ulici Rojická. Jsou to 2 body vzhledem k tomu, že další zastupitelstvo je plánováno až na konec nebo na polovinu prosince, tak jsme si dovolili to doposlat a omlouvám se, přeskočila jsem volbu ověřovatele zápisu. Já bych dovolila navrhnout paní Brychovou Kratochvílovou a pana Paříka. Kdo je pro ověřovatele zápisu? Všichni jsou pro, děkuji, návrh byl přijat. A nyní poprosím pro schválení tedy bodu 14, návrh na pořízení změny územního plánu parcelní číslo 1401/2 katastrální území Šeberov. Kdo je pro doplnění tohoto bodu? Všichni zastupitelé jsou pro, děkuji. A bod číslo 15, výkup pozemku pod komunikací Rojická. Všichni mimo pana Mencla jsou pro, kdo je proti? Kdo se zdržel? Pan Mencel se zdržel. Bod byl přijat a tedy dám hlasovat o programu jako má někdo ještě nějaký bod do doplnění programu? Nikdo, dám tedy hlasovat o programu jako celku, včetně 2 doplněných změn. Kdo je pro? Pro program jako celek hlasujeme. Tak všichni jsou pro, děkuji, návrh byl přijat. Kontrola zápisu předchozího zasedání. K zápisu nebyly vzneseny žádné připomínky, zápis tedy odpovídá průběhu zasedání. Všechna usnesení jsou plněna průběžně v souladu se schválenými termíny. Bod číslo 6, úprava rozpočtu číslo 13/2020 v souvislosti s vratkou podílu na daňovou povinnost k dani z příjmu právnických osob za zdaňovací období roku 2019 městským částem. Poprosím paní Archlousovou, aby přednesla důvodovou zprávu. Děkuji. Dovolila jsem si tady napsat rozpočtové změny opět na tabuli, abychom to měli rychlejší. Takže první rozpočtová změna, která nás čeká, je vratka podílu na daňové povinnosti k dani z příjmu právnických osob za zdaňovací období roku 2019. Platíme daň z příjmu právnických osob z vedlejší hospodářské činnosti a tu každý rok potom dostaneme zpátky. Navrhujeme vzhledem k žádosti o příspěvek na rekonstrukci ohradní zdi hřbitova 181 tisíc na tento účel. Vidíte v řádku posledním. Dále jednáme s hlavním městem Prahou o dotaci na projektovou dokumentaci cyklostezky k Trníčku na Jelenách. Zatím to není schválené, proto navrhujeme převést na tento účel 270 tisíc. A dále předpokládáme více náklady na opravách komunikací v Šeberově. 72,5 tisíce navrhujeme, zatím nemáme ale nikterak vyčíslené, a zbytek ve výši 57 tisíc navrhujeme převést na péči o zhled obce. Návrh usnesení zastupitelstvo městské části Praha Šeberov schvaluje úpravu rozpočtu městské části Praha Šeberov číslo 13 v souvislosti s vratkou podílu na daňové povinnosti k dani z příjmu právnických osob za zdaňovací období roku 2019 městským částem. Rozpočtovou změnu vidíte za mnou na tabuli. Děkuji, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí. Dávám tedy hlasovat o návrhu usnesení, kdo je pro? Všichni jsou pro, děkuji, návrh byl přijat. Bod číslo 7, úprava rozpočtu městské části číslo 14/2020 v souvislosti s uzavřením finančního vypořádání za rok 2019. Poprosím opět paní místostarostku. Takže tato rozpočtová změna vychází z uzavřeného finančního vypořádání s hlavním městem Prahou a v podstatě jenom řeší nevyčerpané částky, které tam byly.
Takže návrh usnesení zastupitelstvo městské části Praha Šeberov schvaluje úpravu rozpočtu městské části Praha Šeberov číslo 14/2020 v souvislosti s uzavřením finančního vypořádání za rok 2019. Rozpočtová změna je za mnou na tabuli a ty částky už všechny byly hlavnímu městu Praze vráceny, takže už je to jenom formální záležitost. Tak opět otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, uzavírám, dávám hlasovat o návrhu usnesení, kdo je pro. Všichni zastupitelé jsou pro, děkuji, návrh byl přijat. Bod číslo 8, úprava rozpočtu číslo 15/2020 v souvislosti s rozšířením účelu použitých ponechaných prostředků od hlavního města Prahy. Opět poprosím paní místostarostku. Tuto rozpočtovou změnu tady ani nemáme na tabuli, protože se jedná jenom o naprosto formální rozpočtovou změnu, v které se jenom mění číslo orgu. Původní org se jmenoval výkup pozemků pod komunikacemi na území městské výkup pozemků pod ulicí Musilova a nyní to bylo rozšířeno ten účel na výkup pozemků pod komunikacemi na území městské části Praha Šeberov. S tím bude souviset i bod poslední doplněný právě na výkup pozemku pod komunikacemi. Takže návrh usnesení zastupitelstvo městské části Praha Šeberov schvaluje úpravu rozpočtu městské části Praha Šeberov číslo 15/2020 v souvislosti s rozšířením účelu použití ponechaných prostředků z hlavního města Prahy z roku 2019 na výkup pozemků pod komunikací Musilova, nově na výkup pozemků pod komunikacemi na území městské části Praha Šeberov převádíme ze stejného účtu na stejný účet, mění se pouze org. Děkuji, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Uzavírám, dávám hlasovat, kdo je pro návrh usnesení. Všichni zastupitelé jsou pro, děkuji, návrh byl přijat. Bod číslo 9, úprava rozpočtu číslo 16 v souvislosti s dotací z odvodu z výherních hracích přístrojů. Opět poprosím paní místostarostku. Několikrát ročně nám Praha přerozděluje peníze z odvodu z výherních hracích přístrojů. Tentokrát je to za poslední měsíc roku 2019 a prvních pět měsíců roku 2020. Navrhujeme 128 tisíc převést na nákup materiálu sportovní zařízení. Mimochodem, ta rozdělování dotací z výherních hracích přístrojů je v podstatě dané Prahou, kam to smíme dát, takže my si vlastně nemůžeme vymyslet v podstatě jiný účel. Takže ještě jednou, 128 tisíc sportovní zařízení, nákup materiálu, 48 tisíc ostatní záležitosti kultury, církví a sdělovacích prostředků, věcné dary a nakonec 80 tisíc osobní asistence, pečovatelská služba a podpora samostatného bydlení, nákup ostatních služeb. Návrh usnesení. Zastupitelstvo městské části Praha Šeberov schvaluje úpravu rozpočtu městské části Praha Šeberov číslo 16/2020 v souvislosti s dotací z odvodu z výherních hracích přístrojů. Vidíte za mnou na tabuli. Děkuji, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Pan Mencel, poprosím vás tady k mikrofonu, pane Mencel, abyste byl slyšet. Osobní asistence, pečovatelská služba a podpora samostatného bydlení je zejména dotace dovozu obědů pro seniory, protože jsme zjistili, že seniori se nám hlásí pořád dál a dál, přibývají a ta částka v rozpočtu nestačila na dovoz obědů pro seniory, takže proto ji navyšujeme. Tak ještě nějaký dotaz? Nikdo? Pan Pilař? Není tam spočítáno s čím, je tam jenom prostě rozdělené, protože my to musíme rozdělit do kultury, sportu a nebo pečovatelské služby, není tam počítáno s ničím konkrétním. Prostě to musíme přerozdělit do těchto kolonek. Tak nikdo další? Tak tedy uzavírám diskuzi a dávám hlasovat o návrhu usnesení, kdo je pro. Všichni zastupitelé jsou pro, děkuji, návrh byl přijat. Bod číslo 10, úprava rozpočtu číslo 17/2020 v souvislosti s vratkou finančních prostředků z akce EU šablony MŠ. Poprosím paní místostarostku. Takže opět se jedná jenom o formální rozpočtovou změnu, protože se jedná o vyúčtování mateřské školy, takzvaných šablon a peníze už byly vráceny. Návrh usnesení zastupitelstvo městské části Praha Šeberov schvaluje úpravu rozpočtu.
části číslo 17/2020 v souvislosti s vratkou finančních prostředků z akce EU šablony Mateřská škola. Jedná se o 17,5 tisíce. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, uzavírám. Dávám hlasovat o návrhu usnesení. Kdo je pro? Všichni zastupitelé jsou pro. Děkuji, návrh byl přijat. Bod číslo 11, úprava rozpočtu číslo 18/2020 v souvislosti s vratkou finančních prostředků z akce EU šablony pro změnu základní škola. Poprosím paní místostarostku. Opět stejný případ, jedná se o formální úpravu, protože peníze už byly vráceny, jedná se o peníze z šablon peněz Evropské unie, tentokrát pro základní školu. Návrh usnesení zastupitelstvo městské části Praha Šeberov schvaluje úpravu rozpočtu městské části číslo 18/2020 v souvislosti s vratkou finančních prostředků z akce EU šablony základní škola. Tentokrát se jedná o 35 tisíc. Děkuji, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Pan Pilař, já vás poprosím na mikrofon. Samozřejmě proti vratce nemám nic, co můžeme jiného dělat, ale spíš by mě zajímalo, proč pan ředitel nevyčerpal ty peníze. A tak to opravdu nedokážu zodpovědět, protože to by musel tady být pan ředitel. Nicméně, pokud vím, tak škola tyto prostředky používá na osobní asistenty nějak handicapovaných žáků, takže možná, že se třeba stalo, že z hlediska koronaviru ty asistenti nebyly potřeba, nebo já přesně o tomhle nemám informaci. Jenom vím, že škola to používá na osobní asistenty. Oni nejsou pouze osobní asistenti, že jo? Ono i vzdělávání, a mám pocit, že pokud se neužívají peníze na vzdělávání, tak je to špatný ředitel. Děkuju. Vzdělávání pedagogů, dobře. Já můžu udělat to, že za sebe pošleme dotaz paní ředitelce a panu řediteli, že zastupitelé vznesli dotaz na tomto zastupitelstvu, proč nevyčerpali šablony do plné výše, aby nám odůvodnili proč, a příště a v momentě, kdy budu mít odpověď, tak vám ji pošlu do mailu. Já ještě poznámka. Pan ředitel dneska odpoledne telefonoval, jestli, protože je někde s dětmi mimo, jestli musí přijít na zastupitelstvo. Říkal jsem, že jsou tady šablony, ale že žádný dotaz od zastupitelů či od kohokoliv směrem k tomu nebyl, takže si myslím, že jeho účast nebude nutná. Takže pan ředitel dnes odpoledne telefonoval, že je pryč, jestli jeho účast je nutná. Já jsem řekl, že o ničem zásadním neví, takže se omlouvám, že jsem možná do toho vstoupil, ale panu řediteli dotaz zase. A příště určitě v momentě, kdy budeme projednávat bod týkající se základní nebo mateřské školy, pozveme paní ředitelku a pana ředitele, aby se osobně účastnili, aby mohli zodpovědět vaše dotazy. Tak pokud nikdo další, tak dám hlasovat o návrhu usnesení. Kdo je pro? Všichni zastupitelé jsou pro. Děkuji, návrh byl přijat. Bod číslo 12, rekonstrukce ohradní zdi hřbitova, jež patří ke kostelu svatého Prokopa v Hrnčířích. Obrátila se na nás farnost Kunratice, že stav ohradní zdi hřbitova, jež patří ke kostelu svatého Prokopa v Hrnčířích, je v havarijním stavu a oprava bude stát celkem 911 753 korun včetně DPH. Farnost si na to nechala udělat soutěž. Farnosti chybí na opravu kostela ještě 181 tisíc a žádost farnosti jste dostali v příloze důvodových zpráv. Raně středověký kostel svatého Prokopa v Hrnčířích, vzácně na území Prahy zachovaný s ohradní zdí vymezený hřbitovem, je od roku 1958 kulturní památkou. Můžeme poskytnout investiční transfer církvím a náboženským společenstvem určeným konkrétně římskokatolické farnosti u kostele svatého Jakuba staršího Praha Kunratice na rekonstrukci ohradní zdi hřbitova, jež patří ke kostelu svatého Prokopa v Hrnčířích. Jistě jste si všimli všichni, co tam jezdíte a bydlíte, že ta zeď je v současné době opravována. Myslím, že ta rekonstrukce ještě není dokončena. Největší problémem této zdi je, že je památkově chráněná a podléhá to nějakým složitým schvalovacím procesům. A nejde to opravdu udělat levněji.
Stejně tak, když byla okopána nebo byla nad ty vlastní cihly, tak byla hrozně krásná, ale památkáři řekli, že chtějí, aby byla nahozena z toho důvodu, že ta umítka chrání ty vlastní cihly před nějakou další destrukcí, takže z toho důvodu byla znova nahozena a ještě to probíhá nějakou další rekonstrukcí a ta rekonstrukce není ukončena. Nicméně farnost získala peníze od hlavního města Prahy, pak dostala peníze darem zhruba ve výši 100 000 korun od farníků a pak získala další dotaci ještě od ministerstva a chybí těch 181 000 na to, aby tu rekonstrukci mohla plně dofinancovat. V rozpočtových úpravách, jak jsme dělali ty úpravy, tak tam byla částka 181 000 tady na tuto účelovou dotaci. Takže návrh usnesení zastupitelstvo městské části Praha Šebro schvaluje převod částky 181 000 korun římskokatolické farnosti u kostela svatého Jakuba staršího Praha Kunratice jako účelově vázané dotace na rekonstrukci ohradních zdí hřbitova, jež patří ke kostelu svatého Prokopa v Hrnčířích. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, uzavírám, dávám hlasovat o návrhu usnesení, kdo je pro. Všichni zastupitelé jsou pro, děkuji. Návrh byl schválen. Tak, bod číslo 13, dopis pana Chomenka ohledně výstavby evakuační stanice v Hrnčířích. Já udělám stručnou rekapitulaci pro ty, kteří neznají situaci v Hrnčířích. Hlavní město Praha zastoupené Pražskou vodohospodářskou správou a pan Chomenko a Sidorov, což jsou investoři sousedního statku v Hrnčířích, uzavřeli již 4. ledna 2017 smlouvu o právu provést stavbu, kterou pan Chomenko a Sidorov povolovali Pražské vodohospodářské správě provést stavbu evakuační stanice Hrnčíře na části pozemku parcelní číslo 872/2 katastrální území Šeberov. V uzavřené smlouvě 3. prosince 2018 ještě uzavřeli dodatek. Stavbu se Pražská vodohospodářská správa zavázala realizovat v takovém rozsahu, aby kapacita splaškové kanalizace a vodovodu umožnila napojení 3 nových rodinných domů, které pan Chomenko a Sidorov postaví na zbývající části pozemku a se stavbou 3 rodinných domů tak souhlasila. Hlavní město Praha se smlouvou zavázala, že učiní ze své strany maximální součinnost k realizaci změny územního plánu. Dřív ten pozemek, kde pan Chomenko s panem Sidorovem chtějí stavět a zároveň tam má být evakuační stanice, byl určen jako SP, to znamená sportovní plocha. Takže hlavní město Praha se zavázalo, že podpoří realizaci změny územního plánu, tak aby pozemek z území pro sport mohl být z pozemek na obytné území. Tato změna územního plánu byla schválena zastupitelstvem hlavním městou Prahou 30. 3. 2017, a to až po mojí osobní podpoře, kdy zastupitelé se k tomu úplně nestavili kladně a já jsem říkala, že s panem Chomenkem máme dohodu, že my mu podpoříme změnu územního plánu a on za to dá část toho pozemku na evakuační stanici, což do té doby taková dohoda byla, ale byla pouze ústní, nikoli písemná, protože já za městskou část nebo za hlavní město Praha nemůžu uzavírat takovéhle smlouvy, ale může to uzavřít hlavní město Praha, Praha a PVS, vodohospodářská společnost, nikoli já. Nicméně víme, že Hrnčíře potřebují výstavbu nové evakuační stanice tak, aby se ostatní občané mohli připojit na podtlakovou kanalizaci a tady to místo je v podstatě jediné možné, kde to lze realizovat. Smluvní strany se dále zavázaly, že do 30 kalendářních dnů od souhlasení kupní smlouvy v zastupitelstvu uzavřou kupní smlouvu, na základě které pan Chomenko a Sidorov prodají část pozemku, nikoliv darují, už jsme se posunuli ze strany majitelů pozemku, pro výstavbu evakuační stanice. 30.5.2019 byla odsouhlasena oběma smluvními stranami kupní cena za část pozemku pro výstavbu evakuační stanice podle znaleckého posudku soudního znalce ve výši 730 000 korun, kterou schválilo zastupitelstvo 16.4.2020, ale k podpisu této smlouvy nedošlo. Pan Chomenko i pan Sidorov vyjádřili souhlas s výší kupní ceny a je na to písemný doklad, že oba souhlasí s touto kupní cenou. 26.2. došla na úřad městské části žádost od majitelů pozemku o vyjádření k projektové dokumentaci na územní souhlas s vodovodní a kanalizační přípojkou na uvedený pozemek, avšak nikoliv pro 3 rodinné domy, ale pro bytový dům se 14 malometrážními domy, teda byty. Po odmítavé reakci stavební komise, která projednala 5.5.2020, došla na úřad upravená žádost majitelů pozemku o souhlas s umístěním přípojek a dopravním napojením, tentokrát se 3 velkými bytovými jednotkami s 10 sociálními zázemími
a projekt započítává do výpočtu koeficientu podlažní plochy i pozemek pod budovou evakuační budoucí stanice. Plánovaný bytový dům tak i přes drobné zmenšení překračuje po smlouvně dohodnutém prodeji část pozemku podlažní plochou koeficient daný územním plánem. 1. června bylo předáno stanoviště zhotoviteli letošního roku. 1. června bylo předáno staveniště zhotoviteli evakuační stanice, kterým je společnost Česká voda Czech Water AS. Tohoto předání se majitelé pozemku nezúčastnili, avšak vrata byla odemčena, takže vstup na pozemek byl umožněn. Stavbu po předání však průběžně znemožňovala auta majitelů pozemku odstavená v ploše výstavby. Právní zástupce majitelů pozemku, pan Bedrna, zaslal 19. června naší městské části dopis, ve kterém tvrdí, že městská část neplní závazky ze smlouvy. Upozorňuje, že městská část s majitele pozemku nepodepsala žádnou smlouvu a nikdy k žádné takové smlouvě nedošlo. Proto jsme se rozhodli dopis předat našemu právnímu zástupci. 26. června proběhla schůzka mezi vlastníky pozemku smluvně určeného pro výstavbu evakuační stanice panem Chomenkem a Sidorovem, nesouhlasícími s výstavbou pro údajné nesplnění jejich podmínek, s mandatářem a objednatelem, tedy společností ZAVOS, která jedná za pražskou vodohospodářskou společnost. Schůzka nebyla úspěšná a proto je realizace evakuační stanice do odvolání pozastavena. Majitel pozemku, pan Chomenko, se 1. července letošního roku obrátil dopisem rekapitulujícím celou historii projektu evakuační stanice na zastupitelstvo naší městské části, tedy na vás, a proto tento bod je dneska na jednání zastupitelstva. V dopise vyzývá zastupitelstvo, aby se podrobně seznámilo s celou problematikou a zamezilo škodám. Dopis a další podklady jste dostali přílohou důvodových zpráv. Rada městské části na základě dosavadního jednání a navázali jsme i úzkou spolupráci s pražskou vodohospodářskou správou a domluvili jsme se na tom, že uděláme usnesení rady, které souhlasilo s vydáním souhlasného stanoviska se stavbou zamýšleného záměru bytového domu, avšak po splnění těchto kroků. Majitelé pozemku pan Chomenko a Sidorov umožní okamžité obnovení prací na evakuační stanici Hrnčíře. Dále majitelé pozemku uzavřou s hlavním městem Prahou dodatek ke smlouvě o právu provést stavbu, kterým prodlouží souhlas se stavbou v souladu s rozhodnutím vydaném na místě při kontrolní prohlídce stavby změna stavby před dokončením odborem výstavby Prahy 11, kterým se schvaluje prodloužení termínu dokončení stavby do 2.10.2023. Dále majitelé pozemku uzavřou s hlavním městem Prahou smlouvu, která je nezbytná pro vybudování evakuační stanice, například kupní smlouvu nebo smlouvu o zřízení věcného břemene. Kdyby zřízení evakuační stanice bylo na základě smlouvy o zřízení věcného břemene, tak pan Chomenko splní koeficient zastavitelnosti, protože současné platní stavební zákony a všechny normy dané Českou republikou mu umožňují do výpočtu koeficientu zahrnout pozemek i přesto, že je zatížen věcným břemenem. A posledním bodem je, že Nautila architekti přepracují dokumentaci pro bytový dům tak, aby splašková kanalizace byla přímo napojena do evakuační stanice Hrnčíře, nikoliv do ulice k Safině, a předběžný souhlas o přímém napojení je předjednán s pražskou vodohospodářskou společností. Městská část nebude souhlasit se stavbou přípojky splaškové kanalizaci v komunikaci k Safině, protože ten bytový dům původně pan Chomenko chtěl připojit 80-metrovou přípojkou až na hlavní komunikaci, a kdyby k tomu skutečně došlo, tak pak nikdy nemusí vydat souhlas s evakuační stanicí, protože on by prostě realizoval svůj dům stejně jako realizoval připojení bytového domu v Hrnčířích. I přesto, že ostatní majitelé nemovitostí se v Hrnčířích nemůžou připojit, tak on to dokázal. A nejsem schopná bez našeho souhlasu s odporem naší městské části a přesto to dokázal, tak z toho důvodu my nemáme žádnou povinnost ho pustit do ulice k Safině, proto je navržen takovýto postup. Návrh usnesení zastupitelstva městské části v podstatě kopíruje usnesení rady, ale protože to je důležité a městská část a zejména Hrnčíře opravdu potřebují, aby ta evakuační stanice byla realizována, tak bych vás požádala, abyste v tomhle nás podpořili a vyvinuli jsme tímto způsobem nějaký systematický krok a stanovisko, protože pan Chomenko docílí toho, že postaví něco, co podle mě morálně není správně, nicméně evakuační stanice je pro Hrnčíře důležitá a je potřeba, aby se realizovala. Tak, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí. Tak. Návrh usnesení, já přečtu jenom pouze ten první úvod, protože ty ostatní body jsou stejné, jak už jsem je četla.
Zastupitelstvo městské části Praha-Šeberov se seznámilo s dopisem pana Chomenka, rekapitulujícím celou historii projektu evakuační stanice, doručeným 1.7.2020 a souhlasí s vydáním souhlasného stanoviska se stavbou zamýšleného záměru bytového domu na parcelním čísle 872/234 katastrální území Šeberov v ulici Ksafině po splnění těchto kroků. A teď následují ty kroky, které jsem četla už předtím. Tak. A dávám hlasovat o tomto návrhu, kdo je pro. Všichni zastupitelé jsou pro, já vám za to moc děkuji. Já doufám, že naši občané nám jednou také poděkují, hlavně, že pan Chomenko skutečně docílí, nebo že umožní to, aby se ta evakuační stanice realizovala. Přistoupíme k bodu číslo 14, návrh na pořízení změny územního plánu, parcelní číslo 1401/2, katastrální území Šeberov. Dne 7.9. došla na úřad městské části žádost o postoupení návrhu na pořízení změny územního plánu hlavního města Prahy společně s návrhem na pořízení změny územního plánu zkráceným postupem, a to na pozemku parcelní číslo 1401/2 katastrální území Šeberov majitele pana Jana Ryby. ZLR, což jsou lesní porosty, na PS, což jsou sady, zahrady a vinice. Jedná se o pozemek u hrnčířského rybníka, který přímo přilehá k ochrannému pásmu zvláště chráněného území, chráněné přírodní památky hrnčířské louky, a není určen k výstavbě. Přesto je na pozemcích pana Ryby přilehajících k tomuto pozemku již umístěno několik staveb. Nyní pan Ryba pozemek nelegálně oplotil už více než rok a je proti němu vedeno řízení o odstranění stavby. Navrhovanou změnou územního plánu by bylo oplocení zlegalizováno a bylo by možné na pozemku umístit i další stavby. PS, sady, zahrady a vinice jsou definovány funkčním využitím jako výsadby ovocných dřevin a vinné révy, užitkové a okrasné zahrady, doplňkové funkční využití drobné vodní plochy, pěší komunikace a prostory, komunikace účelové, nezbytná plošná zařízení a liniová vedení pro uspokojení potřeb území vymezeného danou funkcí a výjimečně přípustné jsou cyklistické stavby, nadřazená plošná řízení a liniové vedení stavby a dále stavby a zařízení související s vymezeným funkčním využitím. Žádost je přílohou důvodových zpráv. Případně mám tady originál k dispozici, kdybyste někdo chtěl. Návrh usnesení zastupitelstva městské části Praha-Šeberov nesouhlasí s návrhem na pořízení změny územního plánu parcelní číslo 1401/2 katastrální území Šeberov z LR na PS a pověřuje starostku zaslání tohoto stanoviska na odbor územního rozvoje magistrátu hlavního města Prahy. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo? Tak uzavírám diskuzi. Dám hlasovat o návrhu usnesení. Kdo je pro? Všichni zastupitelé jsou pro. Děkuji. Bod číslo 15. Výkup pozemku pod komunikací Rojická. Vzhledem k tomu, že na základě naší žádosti dne 2.7.2020 schválilo zastupitelstvo hlavního města Prahy rozšíření účelu ponechané dotace z výkupu pozemku pod komunikací Musilovinově na výkup pozemku pod komunikacemi na území městské části Praha-Šeberov, jsme nechali zpracovat znalecký posudek na výkup pozemku pod komunikací Rojecká. Jedná se o pozemek parcelní číslo 1029/2 katastrální území Šeberov o rozloze 41 metrů čtverečních od pana Jana Knotka. Znalecký posudek je na 59 tisíc korun a zatím v elektronické podobě a dostali jste ho přílohou důvodových zpráv. Jenom upozorním, tenhle pozemek kdysi, když tehdy ještě odbor investic projektoval rekonstrukce komunikací na území naší městské části, tak v rámci územního řízení, když zpracovával dokumentaci, tak se všemi majiteli dotčených pozemků uzavíral smlouvu o tom, že jednou ty jejich pozemky vykoupí. Potom přišly povodně a odbor investic nám poskytl projektovou dokumentaci k našemu využití a my část těchto komunikací jsme rekonstruovali v rámci nějakého nouzového stavu a druhou část jsme rekonstruovali v roce 2018-19, tak nějak. Nicméně, protože jsme měli souhlas majitelů pozemků, tak už nedošlo k tomu výkupu. Ten jedná se o slepou část mezi ulicí Osvětová, Lipenská a tam je takový malej camferňoul. A ta komunikace je zrekonstruovaná. Tehdy tenhle ten závazek uzavřelo hlavní město Praha prostřednictvím svého mandatáře společností Zavoz. A já si myslím, že je naší nějakou morální povinností to dotáhnout. Jedná se opravdu o 41 metrů za 59 tisíc a vzhledem k výši té dotace si myslím, že by to neměl být problém. A proto jsme to prostě nechali zpracovat a máte to tady dneska na zastupitelstvu.
Návrh usnesení zastupitelstva městské části Praha Šebrov souhlasí s odkupem pozemku pod komunikací Rojická, parcelní číslo 1029/2 katastrální území Šeberov od majitele pana Jana Knotka za cenu znaleckého posudku ve výši 59 000 korun a pověřuje starostku uzavřením kupní smlouvy. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Pan Mencl. Komunikace v Šeberově není jediná, která je... Prosím, trošku blíž, Komunikace v Šeberově není jediná, která patří soukromým vlastníkům. Má městská část nějaké zásady pro výkup takovýchto pozemků, protože se to v budoucnosti určitě bude nějakým způsobem opakovat a oživovat. Většina pozemků pod komunikacemi je vykoupena a zbyla právě ulice Musilova tady v Šeberově, kdy jsme se zatím tedy s majitele pozemků nedomluvili a právě, že chceme postupně, paní Kolárová postupně dělá jakoby soupis toho, co nemáme v našem majetku, ale já, když už jsem nastoupila v roce 2006, tak se nám tehdy podařilo, aby hlavní město Praha vykoupilo tyto pozemky, což bohužel zhruba od roku 2010 přestalo dělat. A já jsem ráda, že se podařilo získat aspoň nějakou dotaci na ty výkupy, protože Praha prostě nechce vykupovat pozemky pod komunikacemi třetí třídy a druhé třídy vykupuje pouze pod komunikacemi, které má ve správě. Tehdy se to ještě dalo, kolem toho roku 2006, že to vykupovala, anebo když realizovala ty vlastní investiční výstavby, tak to dělala, ale dneska už to nedělá. Takže postupně určitě ano, ale v Šeberově vím opravdu, jsou tady samozřejmě pozemky pod tady na té straně bytových domů, kdy majitelé ale nemají snahu je prodat, což je zase druhá věc. My musíme také najít ty pozemky, kdy majitel je ochoten to podat, to prodat městské části za cenu znaleckého posudku, kdy cena je obvyklá. Praha prostě striktně dodržuje, že znalecký posudek musí být za cenu obvyklou a musím najít shodu i s tím majitelem, že to chce prodat. Takže určitě postupně bychom to chtěli ty majetkové vztahy narovnat, nicméně musíme najít i shodu na té druhé straně a tady u pana Knotka ta snaha a ta shoda je. Zásadou je v podstatě cena znaleckého posudku za cenu obvyklou, kdy vlastně my nemůžeme nebo neměli bychom jít přes tuhle cenu. I proto jsme vlastně se s paní Holadovou nedomluvili, měli jsme to tady na zastupitelstvu, zaplatili jsme cenu v podstatě pro nájmu, protože toho ona by soudně vymohla, ale zbytek prostě pokud se nedomluvíme, tak se asi budeme muset někdy v budoucnu soudit. Ne? Tak pokud nikdo jiný žádný jiný dotaz, tak dávám hlasovat o návrhu usnesení, jak jsem ho přečetla. Kdo je pro? Všichni zastupitelé jsou pro. Děkuji, návrh byl přijat. Vyčerpali jsme celý program zasedání zastupitelstva. Já ještě poprosím, uděláme bod různé informace. Ráda bych vás informovala, že poslední zasedání zastupitelstva v letošním roce by mělo proběhnout 14.12. letošního roku. Předpokládám, že už asi ne venku. Tak nevím, jestli budeme v rouškách, nebo co bude 14. prosince, ale asi se uvidí časem, nemůžeme s tím nic jiného dělat. Ráda bych vás poprosila, abyste si poznamenali termín, který bude o zásadách projednání s investory, ty pravidla, která jsem vám dala. Dostali jsme termín 5.10., což je v pondělí, bude to mezi 5. a 6. hodinou večer. Snažila jsem se, aby to bylo po vaší pracovní době, aby se toho všichni mohli zúčastnit, tak doufám, že tam nemáte nic důležitého, že to je relativně daleko. Tak poprosím vás, kdyby někdo z vás měl velký problém, tak mi dejte vědět a zkusíme navrhnout nebo najít ještě nějakou jinou schodu. Ráda bych vás pozvala, zítra je zájezd pro seniory do Chrudimi a Pardubic, pokud vím, tak je přihlášeno přes 30 seniorů, já doufám, že zájezd se povede, počasí nám přeje, v autobuse budou seniori mít samozřejmě roušky i po celou dobu zájezdu a doufám, že všechno proběhne hladce a krásně a všichni budou spokojeni. Dále 13.10. máme zatím plánováno vítání občánků, uvidíme, jestli nám to současná situace dovolí. 7.11. bych vás ráda všechny pozvala na výsadbu stromů v Hrnčířích, je to na www.sázímebudoucnost.cz. Bude se vzadu na konci Hrnčíř sázet, budou se tam sázet stromy, je to venku, takže určitě všichni doražte. Loni jsme sázeli s Vescem Alej Svobody, i přes nepřízeň počasí se to povedlo, tak já doufám, že i teď, i letos se nás tam pár sejde a doufám, že nám nebude pršet jako loni, protože byla opravdu zima, ale i přesto se to povedlo.
28.11. a 29.11. jsou naplánovány na adventní víkend rozsvícení vánočního stromu v Hrnčířích a v Šeberově, kam vás srdečně zvu. A 3.12. od 5 je plánovaná mikulášská besídka normálně v tělocvičně základní školy zároveň s pohádkou. Já doufám, že i přes nepřízeň současné koronavirové krize se některé ty akce uskuteční a že se snad všichni sejdeme ve zdraví a v pohodě a mentální hlavně pohodě, že všichni z toho se nezblázníme. Ráda bych vás ještě informovala o docela zásadní věci, což je podnět na pořízení změny územního plánu mezi dálnicí D1 a Šeberovem. Podaný podnět byl po několika mých apelech zařazen na program výboru pro územní rozvoj a územní plán a památkovou péči 9. června 2020, kdy výbor jednoznačně vzal náš zásadní nesouhlas a doporučil zastupitelstvu hlavního města Prahy zastavení podnětu. Podnět měla projednat Rada hlavního města Prahy a den předtím majitelé pozemků stahli a zastavili pořizování podnětu této změny. To znamená, že já jsem strašně ráda i díky vám, díky vaší aktivitě nás všech, že jsme se dokázali spojit a dokázali jsme zastavit pořizování toho podnětu. Přesvědčili jsme majitele, že tu sílu máme, protože on si celou dobu myslel, že na zastupitelstvu hlavního města Prahy prostě bude mít větší sílu a ukázalo se, že nemá. A jsme v podstatě na bodu nula, protože nemyslím si, že se spokojí s tím, že si koupil pole, určitě se vrátí a budeme jednat o nějaké změně územního plánu nebo podnětu na změnu územního plánu, ale tentokrát už by to mělo být podle nás, protože v současné době Praha nepřijímá podněty na změnu územního plánu a pokud by nějaký podnět měl být projednáván, tak ho musí iniciovat sama městská část. To znamená, že my jako městská část, jako zastupitelé, musíme být iniciátory toho podnětu, s kterým budeme všichni 100% souhlasit a myslím si, že bychom opravdu s ním měli všichni 100% souhlasit, včetně našich občanů a pak teprve může ten podnět být projednán a může být nějakým způsobem postoupen a projednáván dál. Takže za to bych vám všem chtěla hrozně moc poděkovat. Chodník ulice k Hrnčířům a Novákova, nový chodník už je realizován, je na něj navazující i přisvětlení přechodu, stavěla ho společnost DEPA, doufáme, že zvýší bezpečnost té lokalitě a obyvatelé tam nebudou přebíhat po 20 metrů před tím přechodem, ale popojdou si kousek na ten přechod. Rekonstrukce a opravy komunikací v Šeberově. V letošním roce provádíme opravy komunikací mezi poli Hrozného, Kešmejkalu, Musilova, Lesného, Pouchova na Proucích, část armatur k Hrnčířům mezi Rybníky, Tužebníkova, Vrákosí. Většina oprav by měla být hotová do konce září. Postupně se to daří s nějakými drobnými vady a nedodělkami a zároveň s nějakým drobným, vy jste dostali všichni určitě nespokojený dopis jednoho našeho spoluobčana, protože mu tam blbě dali obrubu a vyspádovali, nicméně i ta vada už je napravená ke spokojenosti uvedeného občana a všechno by mělo běžet tak, jak má. Jestli jste si všimli také čekáren na zastávkách MHD, během prázdnin bylo nainstalováno 5 čekáren, jedna už je poškozená, takže dojde ke zkrácení té střížky, tak aby autobusy měly komfortní příjezd a vyhovovalo to všemu, čemu má a byli spokojení jak občané, tak zároveň i autobusáci, aby nám to nebourali a neničili. Tak to je z mé strany asi všechno. Pokud nikdo nic nemáte, já ještě konstatuji, že paní Hrubá a pan Dostal nedorazili, to znamená, že celou dobu bylo přítomno 12 zastupitelů, jenom aby jsme na začátku jsem říkala, že možná dorazí, nedorazili, tak jenom tak. Tak já vám děkuji za pozornost. Občané něco mají? Občané nic nemají. Tak já vám přeji krásný, příjemný večer a uvidíme se snad v klidu a v pohodě a všichni zdraví 14. prosince. Děkuji.